Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a aktuálně jsme na hlavním questu, kde máme zachránit Lorda Shimuru, takže se do toho hned pustíme a uvidíme, co se stane vevnitř, protože jsem na to docela zvědavej. A hlavně jsem zvědavej, co na to řekne náš strýček, jak jsme změnili přístup samuraje. Tak pojď. To je první. Druhej. Tak ještě někdo. Tak huši, jdeme. Jak se ti tohleto povedl? Au, tak ale chill. Kamarádičku, to zase neblbni. Já nevím proč, ale já si vždycky nechám narvat minimálně jednu ránu. Víš co, abych jim jako dal jakoby naději, že mě můžou zabít. Protože jak bych je vyklep, že jo. Tak trošičku to tady polutíme. A ono, kudy se jde dál? Wow, ty vole, tady to je ještě úplně obrovský. Já si možná přepnu na ty přilnavý bombičky. Tady to je v pohodě, mrkneme nahoru. Dobrý den. Nikoho tu nevidím, což je celkem... OK. Yes! Konečně máme schopnost. Wow. No, tohle to mi v té hře strašně chybělo, že můžeme na férovku někoho zabodnout skrz dveře. Protože jako co si budem, jsou to hadrový dveře, nebo prostě nějaký plátínko, papírový dá se říct. A my jsme nedokázali skrz dveře zabít cápka. Tak, tam jsou dva, takže otevřeme. Wow, ty jsi do toho celý zapálený, kamarádíku. Tak tohle to ti dáme, to ti bude vadit. Tak pojď. Dobře, přepneme si. A sakra. Tohle to je nepříjemný, jak si zapálí ten sword. Dobrý. Dobrý. Řekl bych, že fajn. Zásobičky, děkuji. Je tady ještě něco zajímavého? Vypadá to, že není. Hele, co je tohle? Můžu to otevřít? Je tam někdo? Dobrý den. Nikdo. OK. Já jsem trošku doufal, že tady třeba najdu nějaký pokládeček nebo takhle. Ne? Nechtěl jsem, nevadí. Okay. Ne. Wow, dobrý, já jsem ho killnul. Tak pojď. Nice. Blbý je, že tady máme toho strejčka, což je takový docela na oko dost, takže očekávám tady nějakou past. Uncle, I knew you would come, my boy. Jo. Your father would be proud. No. I live to serve you, my lord. We have to leave. Not yet. Khotun Khan is marching north to conquer Toyotama. He left some guards here. But there'll be no match for two samurai. I brought allies. We can retake the castle.
They will sing songs of our victory. Konečně máme strejčka zpět. Akorát náš styl samuraje se maličko změnil. Dududu, jsem ti v patách, neboj. I'm with you, my lord. Okay, já se tady postarám o lukostřelce. Pořešeno. Strejčku, jak to tam zvládáš? Dobré. Jo, už jdu, půjdu ti hned helpa. Tebe se zbavím, protože mě hrozně štve. Au. Prdele, vole. Rychle, heal. Jin, to me. Jo, vidím. Na pohodku, dobré, přepneme si postoj. Dobrý. A vole, on mě píchl skrz něj. Zásobičky pozbíráme. Sensei, Lady Masako, you've survived. With your nephew's help. He insisted we could save you. I thought it impossible, but I'm glad he proved me wrong. It won't be the last time, Sensei. I'm glad you're all here. We've lost too many friends. And family. Lord Adachi died with honor, Lady Masako. Now we avenge him and all the fallen warriors of Tsushima. There's more coming. We will face them together. For the fallen warriors of Tsushima. Nemám s tím úplně problém. Tak, pěkně si je rozdělte. Kamo, kolik ty máš životů? Ježiš. Já chápu, že bych do toho boje měl být víc zapálený, ale... Ježiš, plamená legie, vole. Nemám rád. Přeskoč to. Co děláš? No. Dobré. Nice. Dobrý. Dobrý. Nikoho svýho jsem nezabil. Dobré. All of you. We did it. The castle is ours. You've led us to victory, my lord. With your help, Jin. Together, we will break the Mongol spirit and bring Kupun Khan to his knees. We will win this war as samurai. Souhlasím. Jako samurai. No, hele. Moc se neptej, co všechno jsem dělal. Samurajův stín. Konečně máme strejdu zpátky. Máme pontík, nice. Ještě myslím potřebuji jeden, abych měl to úplně nejvíc vypustěné odrážení. Nedaleko na severu. You have an impressive home. Won't you welcome me inside? Your people are tired, hungry, cold. Open the gate and save them! Ah, sakra. Promised food for my men. Earn it.
Já si myslím, že tento bude litovat spojenectví. Bacha, spadlo ti to hned vedle toho. Ty vole, mají to bez dobývání, že jo? Nový obzor. Your uncle's looking for you. I heard that Khan took his castle. I never should have trusted Yuzhou. He fooled all of us. I thought you'd be gone by now. So did I. Let's talk to my uncle. See about getting your reward. Lord Shimura is in the mansion. Jako vypadá to tady mnohem líp, než to vypadalo. Tak tady vidím zásobičky, děvče, já to jenom tady takhle proběhnu, protože chci to tady trošku vylútit, kdyby tady někde něco ještě bylo. Co je tady nahoře? A hele. Kožešinky, to si vezmu, nebo respektive kůže. Mám musí jít pryč odsud. Tak tamhle máme zbrojíře, což se bude hodit. Celkově tady toho máme. Wow, tady... No sakra, tady se to zalidnilo. To je dobře, to je moc dobře. Hele, můžeme si vylepšit katanu. Což samozřejmě uděláme. Děkuji. Vy jste mi psali, že si mám vylepšit hodně ten nožejček, což teď mám, už mi chybí poslední vylepšení za 300. A budu dávat... mega rychlý killy, takže na to se taky těším, to uděláme. Ještě tady máme tuhletu, to je co? Jo, ohledně kožešin. Zbraní na dálku, rychlý výstřel, hele, já bych si docela dal tu kouřovou bombičku. Mám 10, proč ne? To se bude hodit a nic víc nemůžu. Nope. Potřebujeme víc kůží. Buď to vlky, anebo... Počkej, co vůbec prodáváš ty? Sady mečů, barvy zbroje, klobouky. Jo. Ah. Tohle to je zakytky, jako můžu si to nakoupit, ale jsou to spíš jenom vizuálky. Nic nám to nepřidává, takže to zatím necháme. Počkej, co to tamhle bliklo? Nic. A tady nic dalšího není. Počkej, hele. Tady máme zásobičky 7... Tohle to máme na full a OK. Jdeme za strejčkem. Uvidíme, co po nás bude chtít. Jo, díky. No, už to tu vypadá líp. Děkuju. Mount their heads on the battlements of my castle. But I can't do this without you. You have me. I heard of your exploits while I was imprisoned. Your methods were brutal. Lehce. Impulsive. Maličko. Without honor. On to bych neřekl. I did what I had to. For you,
I know, Jin. And I will be forever in your debt. But you can't continue down this path. All of Tsushima looks to us for guidance. We must save our home together. As samurai. What about Yuna? She saved my life and helped free you. All she wants in return is safe passage to the mainland. I will grant it when the seas are clear. But only if she helps me retake my castle. Thank you, Uncle. We ride within the hour. Yes, Lord Shimura. No, ani nás nějak moc jako nesesekal, že jo? Promusí se svými spojenci. No to bych mohl udělat. Mám tady někoho? Nemám, ale hele, tohle to vám lohnu. Teda, já to potřebuji, já jsem si to půjčil. Tak, můžeme s nima pokecat, což bychom mohli, jestli tady někde uvidím. Jin. Povídej. Lady Masako. Any news on your family's killers? My hunt continues. I've tracked several of the names to Toyotama. You won't have to find them alone. But when the time comes to retake Lord Shimura's castle, can I count on your sword? I'll be there. And we will destroy our enemies together. Nice. Tak, kde tady je někdo další? Ježíš, tady mají hodně surovin, to je super. Sakai. You fought well yesterday. Jo, díky. The bow made it easier, sensei. Any news on your fallen student? I heard rumors of a Japanese archer helping the Mongols in Nakashima. It has to be Tomoe. I'm heading to a camp for survivors near the coast. I may know more. I will find you there, sensei. You have my word. Okay. Tak, to bychom měli. A hele, já jdu připravit ty koně, třeba cestou ještě někoho potkám, s kým bych mohl pokecat. A možná bych udělal ještě jednu věc. Počkej, pokecáme s ní, protože já bych se mohl portnout do toho zlatého chrámu, jestli tam nemáme nějakou odměničku. This isn't my fight, Jin. This is everyone's fight. Prove your worth to Lord Shimura. And he will reward you. I promise. Lord Sakai, it's time. Typical samurai. Squeezing people for everything they're worth. No jo, no, tak jako čekal jsem to trošku taky jiný, no, ale co se dá dělat. Tak jo, můžeme jet. Už po vás teda, nebo jedem spolu. Dobrá. We ride for Toyotama, Lord Sakai. Fajn. Betně. The bridge is out, but the Mongols don't know about the old forest path. This way. Uncle, I'm sorry I didn't free you sooner. You have nothing to apologize for, Jin. I've seen what Mongols do to our people. I can't imagine what you went through. It takes more than a bloated Mongol warlord to break my spirit. You learned our language, kept you alive. What is he after? He wanted me to aid his conquest of our mainland. Offered me wealth, power, wives. He thought you'd turn against your own people? For that insult alone, I will kill him. Tell me about this woman who saved your life. Yuna is brave, loyal, and good in a fight. Ishikawa said she's a thief. She can be a little rough, but she has a good heart. Take care where you place your faith. You are friends with Yuzo too. The battles ahead will be difficult. I need to know I can rely on my people. You have my full support. And Yuna's. Long ago, chaos ruled this island. It was the samurai who brought order and unified all of Tsushima. We must show our people that honorable samurai still fight for this land. It is time you return home and reclaim the armor of Clan Sakai. It has sat empty since my father died. Okay. The past cannot hurt you, Jin. Nová zbroj, že by?
Jsem docela... Počkej, co to tady je za mrtvolku? Nevím. Jsem docela zvědavý, jaký bude mít nová zbroj perky. Protože bych ocenil nějaký hápka a damage. Tato nedává moc damage, co mám na sobě, ale zase přidává jakoby resist nějaký na ty utržený damage, což je good. Ale rád bych to trošičku vybalancoval. Wow. Mongol patrol ahead. Run them down. Okay. Dojetě. Okay, můžem. Můžem. Vole, co to bylo? Fajn. Žádný dozad. Strido, musí se maličko v tom boji zlepšit. Jako není to úplně špatný, ale... Odkud po nás kdo střílí? Jo, tamhle na Koňoslavovi. O, ty vole, on... Mongols. Wow, ono úplně... Popravil. Koně, pojď ke mně. Jo, je blbý, že nemáme farmy, protože přece jenom je to ostrov, že jo? Show the Khan we're coming for him. And give our people hope. We must find our lighthouses and rekindle every last one. Dobrý, co tady ten? Tvůj je mrtvej? Jo. Ježiši. Tak tady máš bombičku. A jist, tohle to se hodí, kůže potřebuju. Tak hele, přepneme si na kunaj. Nebo, no, jsou tu kunaje, že jo? Nic nevidím. Dobrý, už vidím. Tak, zásobičky, kunaje. Ušetři trápení, proč bych to dělal, svou mě. Pěkně nejprve ty lukostřelce, protože co si budem. Ježiš, to byl můj straight. Tak pojď, zautoč. Sakra. Víc, my máme teď vylepšenou katánku, že jo, takže dává mnohem větší demy. Ej, vole, asi jsi taky upal. Dobré. Tak maličko to tady polutíme, jestli tady něco je teda. Jo, je. Tak, do další. Žižmarja! Ty vole, on má úplně na férovku nějakou bouchačku, co to je? Kapitán Dead. Postoj měsíce je účinnější, jasný, já vím, ale jako... Au, vole, tak jsem dostal zbytečně přes držku.
Jako já vím, že je proti ním účinnější, ale prostě... Nemusím ho za každou cenu používat, že jo? Dobrá, ale tak nechám si ho. Nechám si ho, když ta hra chce. Tak, hele, tady vidím ještě surovinky, to si vezmu. Strejdo, kudy? Veď. Není tady ještě někdo doma? Dobrý den. Tak, maličko to tady prolutíme. Tady nic nevidím. Ale taky možnost. No, hele, já si myslím, že to tady máme. Hlídací poplach. Kde? Jo, tamhle. OK. Já občas zapomínám prostě přepínat ty postoje, takže... Hele, ale já to jako nevidím. Jo, já bych ho zabil, tak jako v pohodě, ale... Dobré. Přední bránu, jdeme na věc. Jako on jede fakt jenom přímočaře, no, ten strejček, takže... Yuna, what's she doing here? A warband's right behind me. They have explosives. We can use that against them. To asi není dobrý, že jo? Já jsem zapálil koně. No nevadí. Hele, strejdo, vypadni ho tamtud. Okay, jak tohle to se dělá? Jo, podržet. OK. Dobré. Navíc máme jeden pontík, takže budeme upgradeovat nějaký... taktiky. Show the Mongols our victory at Castle Kaneda was only the beginning. Můžem, jako souhlasím s tím. Tak, počkej. Dojdi k majáku. Kterým je směrem? Tady ti... Jo, tamhle. A kdyby někdo si nevšiml, tak je to ta velká budova vzadu, jo? Ale... Ale víš, jak. You came, Yuna. You were an effective distraction. A pleasure to serve, my lord. We need more warriors like you following us into battle. Tak hele, tady si vezmeme šípy, protože se mi budou hodit. Děkuji, jeden zápalnej. Není to moc, ale stačí to. Já bych si ty šípy měl upgradenout. Yarikoa has plenty of warriors, if their walls haven't fallen. I put down the Yarikawa rebellion. Its people have no love for me. I know. I grew up there. Is that where you learned to steal? Yuna has great admiration for you, Lord Shimura. She can convince her people to fight under your banner. Very well. Help Lord Sakai raise this army. And you will be on the first transport to the mainland. With my brother. Wait for me in Old Yarikawa. Thank you, Jin. Jdeme to zažehnout. Lordem Šmurou. Já jsem asi to jeho jméno už pětkrát zkomolil. Úplně neskutečně, takže za to se omlouvám, ale prostě tady ty jména. Občas. Časo trošičku. O, komolím, no prostě. Sakra, škoda mi to, že mi to nedalo ještě jeden pontík, já vlastně potřebuji dva, mám pocit. Musím na to mrknout. I hope the Khan sees this. He will. We will take back your castle, uncle. And destroy the Mongols. As honorable samurai. Return home and claim your father's armor. Recruit the peasants of Yarikawa. I will petition the Shogun for reinforcements. How we get a message to the mainland? I have
unsavory friends of my own. A pirate named Goro in Omugi Cove owes me a debt. If he's alive, I'll find him. Bring him to me at our old hunting camp. We will meet again soon. Until then, travel safely. Neboj, to zmáknu. I cannot lose you again. Už jsem, dá se říct, umřel dvakrát. Na pláži a pak jak mě schodil z toho mostu. A furt jsem tady. A warrior monk. He wants to speak with you. A warrior monk. I'll find him. Bojového mnicha. OK, děkuju ti. To zní jako něco, co by se nám mohlo hodit. Nicméně, mrkneme na ty techniky. Já bych chtěl strašně tohleto. To jsou dva body. Jo, že vyděsím prostě okolní nepřátelé. Což by se hodilo. Pak tady máme... Jo, aha, já to nemám vybavený. Já jsem se to snažil používat. Je, tyjo. Wow, tak tohle to se mi mega líbí. Nic, jdeme do tady toho. Wow, wow. Počkej, to se musím... Tak už vidím, jak to nebudu umět používat. Tak, hele. Co uděláme, než pokecáme s tím mnichem? Já chci udělat jednu věc. Jo, už se dostáváme hezky pěkně nahoru. Nelze používat rychlé cestování. No, to je škoda, protože tam máme dostupný dáreček. Ale já počítám, že se sem budu normálně moc dostat. Takže pokecáme s tím mnichem, protože já uklidím tu katánku, ať ho nevyděsím. Přece jenom, že jo. Je to bojový mnich. Wow. Vypadá kruto přísně. My thanks to you and your companions. Where do you serve? See the temple. Our warrior monks rode south to fight the Mongols after we heard about Komoda. But our journey ended here. I'm sorry. What happened? We were ambushed and taken captive, shoved into a covered pit. No food. So dark I couldn't see my hands in front of my face. I think they took Jogan out first. Heard him struggling and shouting. Then shouts turned to screams. We could smell burning, but we refused to submit. There were only three of us left when they took my brother, Enjo. Enjo? The guardian? I'm sorry, he's gone. He was a great warrior. An even better brother. What's your name? Norio, my lord. Následuj Noria. This is where they held us. That hole would barely fit six men. I promise it holds double that. Walk with me, Norio. I want to show you something. Okay. You rode from Tiatama. What was it like? Kushi Temple was spared, as were the healers Vakashima. I hear the pirate's nest of Umugi Cove still stands. To je dobře, tam potřebuji jít. Nicméně, dámy a pánové, já to tady pro dnešek zapíchnu, máme za sebou něco přes půl hodinky a příště budeme pokračovat dál v hlavním příběhu, protože mi hra ani nedovolí se někam portnout, takže tady si nemůžeme vybrat, tohle je taková část, která se nedá přeskakovat, takže budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte, můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá podpora a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus!